Hodnocení to utkání samozřejmě pro nás se to hodnotí dobře. My jsme se nacházeli v podstatě už v kritické situaci a bylo pro nás strašně důležité zvládnout dnešní utkání, což se nám povedlo. To utkání bylo vyrovnané, samozřejmě mi s trochou štěstí se nám povedlo střelit branky a dokonce základní hrací doby udržet to vítězství a ty tři body, které jsme za každou cenu potřebovali získat. Samozřejmě myslím si, že utkání bylo velmi dobrý před parádní diváckou kulisou. Samozřejmě dneska jsme šťastní, ale jak se říká, jsme slavní 12 a od zítra už nás zase čeká příprava na další neméně těžké utkání. Tak my jsme do toho utkání vstoupili celkem dobře, dali jsme první gól, ale už od začátku bylo vidět, že to není ono, že tam ty předchozí zápasy jsme ty soupeře dohrávali a víc jsme se tlačili do toho, ale dneska zasloužení samozřejmě vyrovnání Litvínova a v té dvě třetině to můžeme být rádi, ta třetina byla jenom 0-2, protože tam měli Litvínov daleko, daleko víc z těch 100% šancí a nás ještě podržel golman. A ve třetí třetině jsme hráli to, co jsme chtěli hrát a co chceme hrát pořád. A já doufám, že to bude odrazový můstek dalších zápasů.